Ahoj všichni, jsem Zuzka, vítám vás na Greenhound Party v Praze. Ahoj, já jsem Klára. Ahoj, já jsem Honza a dneska bychom vám tady chtěli představit naše auto, Škodu Element. Přišli jsme k vám ze středního odborného učiliště Škoda Auto z Mladé Boleslavy. Sídlíme přímo ve firmě Škoda Auto. Naše učiliště má kolem 900 studentů a nabízíme 14 oborů. Tak, ještě než se do toho pustíme, tak co to vůbec dneska budeme dělat? Škoda Element je výsledek naší práce v rámci projektu Azubi Car. Je to už čtvrtý ročník a dneska vlastně bychom vám tady chtěli říci něco málo o škole, potom představíme projekt jako takový, jak vznikal, i letošní ročník konkrétně. Podíváme se na auto, na to, jak jsme ho upravovali zvenku, exteriér, podíváme se i dovnitř, přiblížíme vám interiér a máme pro vás připravené i překvapení v podobě příběhu, který vlastně podkresluje celý to naše auto a nakonec se i podíváme, jak vlastně Element jezdí. Tak aby jsme se vrátili zase zpátky trochu k té škole. Já bych jenom chtěla dodat, že od začátku založení školy u nás vystoupilo 22 000 studentů a letos slavíme výročí 90 let od založení. Jen tak mimo jiné, co vlastně znamená slovo Azubi. Je to z němčiny a znamená to učeň. Tak, na naší škole máme 14 oborů, některé z nich jsou maturitní, jiné učňovské. A abychom nedávali moc informací takhle, tak se přesuneme přímo k projektu jako takovému. A začal bych tím, jak to celé vlastně vzniklo. Ten nápad přišel v roce 2014, kdy vlastně vznikl první ročník Škoda CityJet. V druhém, v roce 2015, to byla Škoda Funstar, třetí rok Škoda Atero a letos tu máme čtvrtý ročník a to je náš Element. Projekt byl vlastně založen proto, abychom mohli ukázat, jak jsme dobří, co jsme se naučili a vyzkoušet si naše dovednosti v praxi. Není úplně jednoduché svůj obor vlastně prezentovat na takovémto výrobku, protože je to vlastně na ostro a máte jenom jeden pokus. Prezentuje to je to před milionama lidí. Začínali jsme v červnu minulého roku, kde proběhla fáze navrhování a designu. Designová fáze trvala až do konce roku 2016. Přemýšleli jsme, jestli to bude, na jaký platformě auto postavíme, jestli to bude bez střechy, jestli budeme mít auto se střechou, jaké vůbec bude využití našeho auta. Tak. Náš projekt vlastně jsme ostartovali v září, tak nějak oficiálně, a to akcí Kickoff Meeting, kde jsme se měli možnost setkat vlastně s šéf designéry Škodovky, bylo zde spousta lidí z výroby a vlastně ty nám poradili a podpořili nás v tom, jak vlastně začít. Takže jsme si ucelili vlastně to, jak chceme naše auto vyrábět, a začali jsme vybírat z našich návrhů, které jsme začali připravovat už o prázdninách. Tak potom, co jsme tedy takhle načerpali inspiraci, tak jsme začali přehrabovat všechny ty návrhy, které vznikaly. Bylo jich přes 60, takže opravdu bylo z čeho vybírat. A když jsme vlastně zužovali ten výběr, tak jsme začali se probírat konkrétnějšími věcmi. Ovšem se hlasovalo, snažili jsme se pracovat jako tým, to bylo na začátku trochu složité, ale podařilo se nám to. A vlastně koncem loňského kalendářního roku se nám podařilo dát dokupy koncept, který jsme potom začali od ledna dalšího roku, od roku 2017, dávat vlastně do této podoby. Jinak bychom vám chtěli říct, že v průběhu si můžeme číst vlastně to, co nám píšete, takže určitě se nebojte nám psát a my se vždycky zastavíme na chvilku, aby jsme vám například něco komentovali. Máš tam už, Kláry, nějaký komentář, na který bychom mohli rovnou odpovědět? No, co bychom mohli odpovědět? když to Vašek Heřman nám píše, když to doteď postupovalo od CityGa po Rapid Spaceback, co byl loni, tak jsem čekal, že letos bude něco z Octavie. Co k tomu říct? Překvapili jsme. Chtěli jsme být od začátku originální a udělat něco nového, něco, co ještě se v těch předchozích třech ročnících neobjevilo a proto jsme volili tuto variantu. Asi se pomalu přesuneme teda k tomu, abychom vám představili exteriér vozidla. Takže čím začneme?
No, asi jste si všimli, že to není Citygo jako předtím úplně stejné, je to po facelift. Určitě to vidíme hlavně na kapotě. A co je pod kapotou? Koukneme se na to? Tady můžeš? Koukneme na to? No, my jsme vás sice napínali dost dlouho, ale ještě to chvíli. Nebo necháme to, ne? Času máme dost. Tak se přesuneme ke karoserii. Zvolili jsme teda variantu bez střechy, takže jsme museli zpevnit strany auta, aby nám auto drželo. Mezi sedačky a zavazadlový prostor jsme vložili vzpěru, která drží celé auto, aby se nám to nerozpadlo. Jak jsme vlastně vůbec začínali, když jsme se rozhodli pro to, že auto bude plážová bugina, tak jsme přemýšleli nad tím, jestli střechu necháme, ale nakonec jsme se rozhodli pro tu variantu, že střecha bude pryč, že budeme mít otevřené auto. Proto si měli možnost vyhrát karosáři, kteří střechu odřízli, odstranili jsme i dveře a vlastně tady mezi sedačkama jsme museli, aby se nám to nerozpadlo, vlastně vložit tadyhle tu desku, která je pod kobercem, aby se vůbec dalo auto používat. Tak aby se nám nerozpadlo, to je trochu vtipný. Proč by se nám mělo rozpadat, že jo? Jsme šikovní studenti. A proč nemáme střechu? Když je to plážové vozítko, tak si snad užijeme to sluníčko, ne? No, o čem budeme mluvit dál? Auto jsme zvedli o 6 cm, co můžete vidět i tady. Dali jsme tam kola, 16-palcová kola Scorpius, aby pneumatiky jsme přizpůsobili tak, aby se nám to v písku nezahrabávalo. Jinak, co se týče těch úprav vlastně, tak si můžete všimnout, je tady ten rám a vlastně, když se podíváme z detailu, tak co se týče třeba lakování, tak můžete vidět multi-efekt, kdy v těch černých pruzích jsou modré třpytky. Tak. Vlastně základní barva našeho vozu je Dragon Skin, pochází to ze Superbu Sportline. Je to nejnovější trend na Superbu. Tak, můžeme se podívat ještě, jak vypadá auto ze zádu. Tak, jak je asi na první pohled jasný, tak vlastně vzhledem k úpravě celé karoserie jsme vzali zadní světla a uřízli jsme. To byla velice obtížná práce, protože jakékoliv práce, kde jsme nemohli použít originální díly z jiných automobilů, tak to bylo obtížné vždycky. A co se týče jiných úprav zzadu, tak... Ještě bych připomněla, že každé světlo má 150 LED diod. To, že vlastně nám zmizela střecha a i všechny sloupky, kromě toho áčkového, tak jsme vyřešili tím, že zavazadlový prostor jsme zakryli takovýmhle deklem, na kterým je umístěný solární panel. No, a přejdeme do interiéru? Asi pomalu můžeme. Tak jdeme na to. Co na interiéru upoutá asi jako první jsou sedadla, která jsou tady poměrně výrazná. Můžeme se podívat, že to jsou sedadla z Octavii RS. Jsou samozřejmě přišitá do barvy vozu. Máme tady i výšivku Škoda Akademie a jiné prošívání, taktéž laděné do barvy vozu. Bylo docela vtipné z jednoho z největších aut dostat sedačky do vlastně úplně nejmenšího auta, které Škodovka vyrábí. Ale jak vidíte, zvládli jsme to a vejdeme se. Celý interiér je tady laděn do barvy vozu, která je použitá vlastně na externím lakování. Takže i vlastně takové různé detaily, které se potom lakovaly i ručně. Nám dalo zabrát a spoustu práce samozřejmě. Části sedaček jsou potáhlé alkantarou a na to jsme navázali i na palubní desce, která je také potáhlá alkantarou a to samé můžete vidět i na volantu.
Tak. Potom k jednotlivým vlastně prvkům, které jsou v barvě vozu, vidíte tu malou lištu, vlastně čudlíky, řadící páka, ruční zbrzda, jsou to všechno díly lakované ručně a můžete, když se podíváte zblízka, je to opravdu detailní práce. Tak. Jak budeme pokračovat? Já bych se podívala na nějaké komentáře, protože momentálně budeme za chvíli přecházet do zadní části vozu a Karel Kroutil nám tady píše, když už je to na pláž, má to alespoň chladničku na pivo, tak se podíváme. Tak, to je super otázka. Tak, takhle jsme vyřešili kufr. A odpovědí tady je... Tada. Ano, má. Sice tady nemáme pivo, ale můžeme se ochladit i tak. Takže, Honzo, dej si. Děkuju. Po tom horkým dní, který jsme tady dnešní celý strávili, tak to přijde vhod. Tak. Přiblížíme. A tady máme, kde to má hyfy soupravu. Můžete zamířit trošku na ty repráčky, které tady máme. Máme tady totiž 400 W krásnou reprosoustavu a spoustu dalších překvapení. Tak, toho, na co jsme asi úplně nejvíc pyšní, je vlastně ta televize, která je nabíjená baterkami, které se nachází v tomto prostoru, jsou zakryté. A ty baterie jsou nabíjeny právě tím solárním panelem, který máme na tom krytu. Mimo televizi je také těmi bateriemi napájena právě i ta lednice. Jako další vychytávku tady máme i pytle sedací, takže když přijedeme s autem na pláž, tak si je můžeme nafouknout, pustit televizi, otevřít ledničku. Dát si chlazené pití a užívat si pohodu na pláži. Přesně tak. Jinak. Já bych chtěla poděkovat Filipu Balošovi. Super komentář, děkujem. No a co dál? Já bych chtěla zmínit asi, že zajímavostí, kterou tady máme, není teda jenom takhle to, co jsme prozatím ukázali, ale vlastně sem, dolů, tak s tím můžu Honzo poprosit, můžeme přidat i tažné zařízení, na které můžeme přidat dále speciálně upravený vozík na kola. A na to připevníme zase... A to si necháme na potom. Tak. Já vrátím pití. Zavřem kufr. Tak. Na co se ještě můžeme podívat z úprav? Nedostaneme tam žádnou hubici, nicméně je to na papery. A to, co jsme vlastně slíbili na začátku, že to byste chtěli vidět. Ten motor. Elektromotor. Takže na něj. Co? Tak jakože žena umí otvírat. Dobře, tak to nebudeme dál rozebírat, bych to viděl. Tak, pod kaputou máme 60 kW elektrický motor, který jsme vzali z Volkswagenu e-up. A na jedno dobití nám dojede až na 160 km. Kdyby se nám... Potom trvá asi 6 až 8 hodin. Je to myšlený tak, že když je baterka absolutně vybitá do plna, tak je to těch 8 hodin přibližně. A vlastně baterie jsou umístěny pod sedadly v celé šířce. Tak. Jak už jsme začali, tak bychom asi měli zmínit teďka, proč to tažní, proč jsme to zmiňovali. Naše auto je na pláž. Kdo se nedostane na pláž? Vozíčkář. A vzhledem k tomu, že jeden náš kamarád je bohužel vozíčkář, tak jsme ty dva příběhy propojili. A i jeho můžeme vzít na pláž.
Takže proto máme držák vlastně na kole a můžeme tam místo toho přidělat vozy. A potom s námi může jezdit i na tu pláž. No a co dál? Na co se těšíme všichni úplně nejvíc? Na testovací jízdu. Já bych ještě předtím asi koukl na nějaký komentáře, teď jsme toho řekli docela dost, tak jestli tam máme něco zajímavého. Ještě bych dodala, že práce na autě nám v průměru trvaly 1500 hodin. Montáž, lakování a... Čtali jsme to vlastně, ta fáze vlastně jenom návrhu, kdy jsme ještě nepracovali s autem jako takovým, tak to vlastně zabralo skoro téměř půl roku, od toho června až někdy do prosince. Než se tým sjednotí a domluví se na finálním návrhu. Bylo to náročný. A vlastně ve chvíli, kdy jsme už poprvé řízli do karoserie, tak od té doby to bylo opět asi zhruba 4,5 měsíce. A čistý práce, co jsme počítávali, tak je to nějakých 1500 hodin skutečně. Během těch 1500 hodin nám velmi pomohly naši učitelé odborného výcviku, které bychom tímto chtěli pozdravit a strašně moc jim poděkovat, protože nebylo to jenom o tom, že jsme stavili auto, ale určitě jsme se u toho hodně pobavili, byl to obrovský zážitek a zábava. Získali jsme nové zkušenosti, určitě, na které budeme vzpomínat. A pracovali jsme vlastně i konkrétně my dvě určitě nad rámec našich oborů, protože my studujeme logistiku a najednou se z nás stali čalounici a chvíle má i lakírnici. Takže co bylo potřeba a strašně jsme se to užili. Byla to paráda. Určitě ten projekt nám toho přinesl spousta, ať už jenom to, že jsme se mohli vídat vlastně s odborníkama z výroby, tak se to jen tak každému nepoštěstí a ty zkušenosti, co nám předali, jsou prostě k nezaplacení. Je to tak. A potom ve finále, když se skutečně můžete podívat, že celá ta roční práce měla nějaký význam a skutečně za váma nějaký hmotný výsledek, tak je to opravdu skvělý pocit, zvlášť když o tom lidi mluví. Já bych chtěla jenom říct Petrovi Merkurkovi Hermanovi. Píše, je super, že Škoda nechá vyhranit své studenty. Kde budete dobíjet, když nebude sluníčko? To je jednoduchý, protože auto jako takové jezdí na velkou baterii, která je v podvozku, ale samotná televize a lednice je dobíjena přes baterie, které jsou zase dobíjeny přes ten solární panel. A samozřejmě výdrž mají velkou. Takže to jsme neupřesnili, to byla dobrá otázka. Vlastně jsou to dva na sobě nezávislý okruhy. Baterie, která pohání automobil, vlastně se dobíjí zvlášť a baterie, které dobíjejí televizi a chladničku, tak jdou taky zvlášť. Jan Bárta se nás ptá, zajímalo by mě, co vedlo studenty k vyvinutí auta s elektrickým motorem. To je určitě hodně zajímavá otázka. Já bych řekla, Honzo, řekneš nám o tom něco víc? Vlastně bylo to tak, že my, když se vlastně začínalo pracovat na tomhle projektu, tak jsme věděli, že Škodovka výhledově chystá pracovat s elektromotorem, s elektromotorama. A my jsme si to chtěli vyzkoušet taky sami. A hlavně, co byl ten důvod, my jsme chtěli být prostě jiný než ty tři ročníky před náma. A zrovna ten elektromotor, to je krásná příležitost, jak tohle to využít prostě. Takže asi takhle bych to shrnul. Jaroslav Kokeš. Myslím, že dobrý studentský počin, ale nevidím reálně do výroby. Je to opravdu studentský, naivní, ale jako zábava, proč ne? Samozřejmě, jsme studenti a tohle je showcar. Není to do reálného světa, i když samozřejmě pro nás to má obrovský význam. Takže děkujeme, my jsme chtěli, aby to bylo trošku naivní, trošku z nás. Není to seriózní, vychází to prostě z našich přání a jak to cítíme. Nebyl náš cíl vůbec nějaká sériová výroba, my jsme si to prostě chtěli užít a postavit si auto tak, jak nám by se líbilo prostě. Bohužel to nikdy nikdo vyrábět nebude, navíc to nemá střechu, takže je velmi nepraktické, píše Jan. Nábělek. No, já si myslím, co je krásnějšího než vítr ve vlasech, když jedete. A pořádné sluníčko na pláži. Přesně tak, nejedete na pláž přece se schovat pod střechu. To já si myslím, že právě to je velmi, velmi praktické. Samozřejmě pro nás jako pro učně, když si chceme užít zábavu do sériové výroby, by se o tom dalo spekulovat. Jste rok od roku lepší. Gratuluju, Edita Nesrstová. Moc krát děkujeme. Tohle je jedna z věcí, kvůli který vlastně to od začátku děláme. To jsou prostě věci, které potěšejí a zahřeje to. Já si myslím, že bychom mohli projít k jízdě.
Dobře. Jdeme testovat. Paráda. Poprosili bychom našeho Stiga, aby nastoupil na scénu a předvedl nám. Tak, když takhle koukám na to auto, tak je to prostě něco jiného, než můžeme vidět na silnicích normální spalovací motory a najednou se auto rozjede a není slyšet žádný zvuk. Je to něco novýho a já teda osobně jsem moc rád, že jsme si to mohli jako vyzkoušet a že jsme s tím máme možnost jako pracovat vůbec. Mně se hlavně hrozně líbí, že já jsem očekávala, že když je to elektropohon, že to na jednu stranu možná trošku bude nuda, ale můžete vidět sami, že ta akcelerace je prostě boží. Byla to jedna z mála věcí, který jsem se taky trochu bál, aby to auto po téhle stránce nebylo trochu nudný, ale musím říct, že mi to velice příjemně překvapilo, že i když auto je šetrný k přírodě vlastně, tak přesto dokáže být zábavný svou jízdou. A... No a ještě jsme se vlastně neřekli, proč je to element? Element je to v podstatě absolutně jednoduchý. Počítá se s elektromotorem, se do budoucna počítá jako s elementárním pohonem, protože je to obrovský trend v současné době a v podstatě všechny automobilky s tímto tématem pracují, takže... Jednoduše, je to základ budoucnosti. Jinými slovy. Já se kouknu, tak. Co nám dále píšete. Zatím budeme sledovat, kolikáté kolo ještě pojedem. A nablížíme se zase do zatáčky a na rovinku. Jak se dostanou studentky logistiky k navrhování auta? Jednoduše, přijdou na střední odborné učiliště Škoda, že by chtěli studovat logistiku, pak jim někdo řekne, hele, máme tady projekt Atsubi, a oni se řeknou, ježiš, to je super, přihlásej se, no a najednou... A můžou navrhovat. Je to tam. Takže paráda, nás se strašně baví. Tak. Solární panel na kapotě je teda na co? Já si myslím, že bychom to asi měli zopakovat. Možná bychom mohli dát takovej... Já bych to celkově shrnul, co jsme tady vlastně dneska vám všem řekli, protože tak. Toho, myslím si, bylo docela dost. Solární panel vlastně dobíjí baterie v zavazadlovém prostoru a ty baterie napájí televizi i lednici. Tak, abych začal pěkně od začátku. Během podzima jsme se rozhodli, že vezmeme Škodu Citygo a představíme ji do vlastně platformy plážové buginy. uřízli jsme střechu, uřízli jsme dveře a vyhráli jsme si se zavazadlovým prostorem. Co v něm všechno můžeme najít tedy? Můžeme tam najít chytrou televizi, máme tam lednici, jak už jsme se zmínili, jsou tam i nafukovací pytle, které nafoukneme, když dojedeme na pláž a odpočíneme si tam. Pak tam máme dva repráky, které jsou napojené na rádio, které je zabudované v palubní desce. Tak. Já jenom, mě tady teďka strašně moc mě pobavil komentář Reného Mosína. A když někdo nemá vlasy, je fakt, že tam ten vítr ve vlasech asi potom chytí. Já si myslím, že to hlavní, co z toho máme, tak je ten dobrý pocit. A tím, ano, bych to asi shrnul. Mně se ještě tady strašně líbí pro všechny, kteří mají problém vlastně s elektromotorem. Ondřej Chroba tady píše, to má odpych jako stíhačka. Má to odpych jako stíhačka a za chvíli se na to zase můžeme podívat. Vlastně maximální rychlost našeho auta je 130 km za hodinu. Tak. Já si myslím, že to je všechno. Jenom bych chtěl ještě pro veřejnost tak jako přiblížit, že
takovýhle a spoustu dalších zajímavých projektů na naší škole děláme a myslím si, že to samo o sobě říká nebo zve na naši školu, tak přijďte se podívat a uvidíte sami, že se tady nenudíme. Jo a ještě bychom vlastně mohli pozdravit rodinu, ne? Takže ahoj všem příbuzným, všem učitelům a všem, co nám pomáhali. Tak. Ještě k té škole, kdybych měl něco zmínit, tak najdete nás na webových stránkách a to www.sou-skoda.cz. Máme i facebookové stránky. A máme i Instagram. Najdete na YouTube několik videí, ať už k předchozím ročníku Acubikáru a i na další zajímavá videa. Tak. Takže to by byla naše nová Škoda Element. Tak. Prosíme, pana učitele. Tak. A my bychom se s vámi tímto chtěli rozloučit. Ahoj.